think I've done Scott's most, you know, like, that's great. We're all Steve Austin. He's pretty awesome. And again, we put a good back. Damn, put against Scott Orr. That's the time. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, ale letectví jako takového patří, patřil, stejně Bedřich, dodnes držitel rychlostního rekordu s letounem, národního rychlostního rekordu s letounem aviace 11. Zdeněk Bedřich, kromě toho, že létal jako pilot skutečných aeroplánů, tak byl nadšeným leteckým modelářem. Ten manolog by řekl zaníceným leteckým modelářem. No a jedním z jeho posledních modelů, který před léty postavil, je model amerického akrobatického amatérského turistického letounu Liberty Sport Model B. Tohle skutečné amatérské turistické letadlo postavili bratři Orwell a Liberty Lobbyové v roce 1965. V kterém roce přesně postavil Zdeněk jeho maketu, si já už nepamatuji, a je to určitě nějakých 35 let. S modelem Zdeněk létal a přesto model těch na desetiletí přetrval a přetrhal je v dobré kondici. No a když nás Zdeněk před dvěma lety, on to utíkal strašně možná před třema lety, upustil, tak jeho, no, co to je, Zeťa, Jindra Marek se téhle Liberty Sport pozdíl a lipolizoval, tedy z modelu poháněného spalovacím motorem, udělal elektrolet Liberty. Řád odlehčil, přezbrojil ji na současné technologie, opatřil ji dokonce polohovými světly. No a teď si s tím modelem postavil naprosto tím nejklasičtějším způsobem z malzy překlišky smrtu, páskový žeber, křídel, konstrukce je potažená dvěma prsty, vrstvami papíru, prostě modelem toho nejklasičtějšího vražení, tak si vybravarem dívá třetí, užívá se krásně. Liberty Sport Model B.